K vytvoření cyklické formy glukózy potřebujete mít nakreslenou tu její svislou formu, to znamená takzvané Fischerově projekci, kterou mám tady na téhle straně. A je to vlastně, víme, že glukóza, D-glukóza je takzvaná aldohexóza, protože má vlastně aldehydickou skupinu na prvním uhlíku a má 6 uhlíků. A my budeme vytvářet takzvanou pyranózu, to znamená cyklickou formu v šestičetném tvaru. Tak, no a tady vidíme, že máme svislou formu, jenom samé uhlíky v řadě a tady najednou v tom cyklu máme kyslík uprostřed. A já se vám budu snažit vysvětlit, jak vlastně ten kyslík dovnitř do toho cyklu dostaneme. A k tomu slouží jedna důležitá chemická reakce mezi aldehydickou skupinou a v tomto případě konkrétní OH skupinou na pátém uhlíku. A tomu, co vznikne, se potom říká takzvaný hemiacetal. A jak k tomu dojde? Dojde k tomu tak, že vlastně tady na tomhle kyslíku víme, že v jeho elektronovém vzorci jsou dva volné elektronové páry. To si představujte jako 2 a 2 elektrony, čili 4 elektrony, čili nadbytek jakoby záporného náboje, něco v tomhle smyslu. A tady na tomhle uhlíku je kladný náboj. Proč? Protože zase je tady takzvaný indukční efekt, kdy dochází k posunu těch elektronů směrem k tomu elektronegativnímu kyslíku. Takže já si to přepíšu, aby to bylo jasnější. A bude to vypadat teďka takto. Píšu tady delta, protože jsou to takzvané parciální náboje, čili jenom částečné, takzvané dipóly. No a teďka, tady máme elektrony, tady máme kladný náboj. A když to budeme mít v roztoku, to znamená, takhle to máme teďka nakreslené jakoby rovně, ale ono se to může takhle zacyklit dokola a tím pádem se potká tento kyslík, jeho elektronové páry, tady s tím uhlíkem. Naznačím to tedy takto. Tam mezi tím uhlíkem a tím kyslíkem se vytvoří vazba. No a tady důležité, že když vytvoříte vazbu mezi kyslíkem a uhlíkem, tak tento vodík by tam byl přebytečný, jakoby na třetí vazbě. A kyslík víme, že je dvojvazný. Tím pádem vlastně dochází k disociaci toho protonu ve formě H+. A jediné plus můžete navázat na výrazné mínus, čili tady. A díky tomu vzniká, což je velmi zvláštní, protože v té svislé struktuře jsme měli před chvíli aldehyd, ale díky těmhletěm přeměnám, díky té reakci dochází k tomu, že už žádný aldehyd nebude a budeme mít pouze alkoholové skupiny, čili i na tom prvním uhlíku. A k tomu vlastně nám poslouží teďka trošku vysvětlení takzvaná Tollensova projekce, nebo glukóza v Tollensově projekci. A já si tady teda naznačím už tu cyklickou strukturu. Ta byla mezi prvním a pátým uhlíkem. Čili to je to, co jsem si před chvíli naznačila v té Fischerově projekci, tady za mnou. To je tady ta interakce. A teďka mám tady na tomhle obrázku, už vidím, že tady je vlastně ta cyklická, čili Tollensova projekce už je cyklická forma. A já zbytek dopíšu. To znamená, tady mám OH skupinu, neměním žádnou pozici, čili opisuju přesně to, co bylo ve Fischerově projekci. A takhle vypadá celá. No a tato Tollensova projekce je pro nás důležitá právě jako přechod mezi na tu pravou cyklickou strukturu, kterou najdete v učebnicích. No a tady vidíte, že máme vlastně tenhle ten tvar, který je naznačený už tady. To je ten první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý a šestý je tady kyslík. A to přesně vidíme v tomhletom cyklu. A naším úkolem, vaším úkolem, je vlastně přepsat tuhletu strukturu do této Havortyho projekce, nebo do Havortyho projekce. A tady platí jedno velmi důležité pravidlo. Napíšu ho, co je vlevo, píšeme nahoru. A co to znamená? Tady mám uhlík číslo 1. V této struktuře cyklické se uhlík číslo 1 označuje tady a jde se podle směru hodinových ručiček. A tím pádem tahle jednička, když má vlevo vodík, tak ho napíšeme na jedničku nahoru. A dolů tedy, protože vpravo, tady OH skupina, tak ji napíšeme dolů. Dále, opíšeme každý další uhlík podle toho, jak to máme zapsáno v téhle Tollensově projekci. Čili vodík nahoru, OH dolů. Na třetím uhlíku je to naopak, na čtvrtém zase zpátky H nahoru, OH dolů.
A teď jenom se vždycky zastavte, protože na tom posledním pátém, v našem případě, je to, že vlastně vy tady máte jakoby dolů tu CH2OH skupinu a vodík vlevo. Ale teď kam to teda napsat, když máme pravidlo, co je vlevo, píšeme nahoru. Tady bohužel to teď tentokrát nebude platit. A to proč? Protože když na začátku vycházíme z takzvané D struktury, to znamená z D sacharidu, což se pozná tady podle posledního chirálního uhlíku, když je OH vpravo, takže je to D, čili D je glukóza tady, tak vlastně tady to jde vidět takto. Ale tady už žádnou poslední chirální uhlík, jak si nejde lehce vidět, a vlevo vpravo tam taky nevidíme. A tady platí teda určitá konvence, že když vycházíme z D glukózy, což víme z té Fischerovy projekce, tak vlastně tady musíme napsat tu velkou skupinu ve srovnání s vodíkem, je větší, tak tu velkou skupinu musíme tady napsat nahoru. A takhle můžeme tedy poznat z cyklické struktury, že se jedná o takzvaný D sacharid. A tohle je ten tvar šestičetný u glukózy, který ona vytváří. Máte ji třeba v krvi. Jo, to znamená, to je stejná glukóza, kterou vy máte v krvi, když si dáte nějakou svačinu nebo cokoliv. A teďka ten správný název je následující. To znamená, první řekneme, jestli je to L nebo D. Samozřejmě máme CH2OH nahoru, tak je to D sacharid. Pochází to z glukózy, máme nakreslenou glukózu, tak napíšu gluko. A tento šestičetný tvar s jedním kyslíkem uprostřed se nazývá pyranóza. Čili pojmenujeme to jako pyranóza. A tohle je ten tvar cyklický, takzvané D-glukopyranózy, který poznáte a už umíte tedy i nakreslit. Jedna jediná maličkost, která chybí k dokonalosti tohoto názvu, je, jestli se jedná o alfa nebo beta anomer. V tomto případě se jedná o takzvaný alfa anomer. A pokud vás zajímá, jak se to určuje, koukněte na mé další video, kde přesně vysvětlím, abyste je uměli mezi sebou rozeznat.